Pokud si chcete zachovat krásu vašich podlah, je třeba o podlahu každodenně pečovat a Bona Premium Microfiber Floor vám práci usnadní. Prach pohlcující mikrovláknová utěrka zabraňuje poškrábání díky elektrostatickému efektu, který přitahuje, zvedá a odstraňuje prach, vlasy a chloupky domácích mazlíčků z podlahy. Přichyťte prachovou utěrku pomocí suchého zipu k mopu. Vytíráním podlahy na sucho prach a špínu neprášíte okolo. Bona Dusting Pad mikrovláknová prachová utěrka zvedá nečistoty pro účinnější úklid a čistější prostředí. Větší plocha mopu vám pomůže zrychlit každodenní úklid. Rychlé vytírání prachu jednou denně vám zaručí, že se prach nebude vířit v ovzduší a tak bude vaše domácnost a podlahy čistější. Nezapomeňte nejprve odstranit prach, pokud se chystáte vytřít podlahu pro kompletní úklid. Mikrovláknová prachová utěrka Bona Dusting Pad pro suchý úklid a Bona Premium Microfiber Floor Mop pro dokonalý vzhled vašich podlah. Vaše podlahy budou svěží, čisté a krásné. Bona pro krásu vašich podlah.